Takže zdravím všechny a vítejte. Chybí mi dva zuby. Ne, ono to až tak nebolí. No tohle je YouTube, takže to bolí. Fakt divný pocit tam nic nemít. No, to znělo moc dvousmyslně. Sakra, to tam nedávej. On to tam dá. Je to úplně jasný. Proč vůbec? Víte, jak je těžký, že já už nemám ani důvěru prostě ve vlastním editorovi. Proč vůbec mluvím? Fakt divný pocit tam nic nemít. Dneska se po dlouhé době podíváme na crappy design. Něco jak můj život. Dobrý, už můžete přestat. Ještě tak tam dej nějaký smích potom, jo. Fakt divný pocit tam nic nemít. Tady tohle tričko má říct dope, což má znamenat jako, že je to in. Ale místo toho to říká pedo. Což má znamenat něco horšího. Ježíš, tohle je stará Apple myš. Co vůbec tady tohle proboha? Můžete mi to vysvětlit? Vypadá nějaký beďa dobří. Tohle jejich mám pocit nejhorší myš, kterou udělali. O, to je fakt depresivní. A to už je hodně starý. To je za mých mladých let, to ani nepamatuju. Tak starý to je. Ok, jaký z nich? Aha, ten vlevo má sundávat zvuk a ten vpravo má zvětšovat hlasitost, jo. Nevím, jestli jste toho nevšimli, ale to tam naopak. Zábavný clown pro děti.com. A když o tom uvažuju, tak bych se možná trošičku bál toho fontu. Tak takový ty hororovky. Maličkej error. Čiže jak malej error, jako co na tom je tak špatného? Ukaž. Tak to ne, tak to nevymysleli dobře ten design, no. Tak čau, tak díky moc za klešť. Ne, to by bylo hrozný, to byste neměli dělat. Má to vůbec nos? Jako má. Ne, nemůžeš kachně, nebo co to je, já nevím, co to je. Nemůžeš jí přidělávat nos, tam mají být děurky. A tak hrozně, to vypadá úplně strašně nepřirozeně. Wow, proboha, kámo, jako já chápu, že jako závidíš, když vidíš tohle, jo. Fakt divný pocit tam nic nemít. Nemusíš mu vystřihnout tu kozu. To je tak strašně špatný design. O, to je velice přirozená gamer pozice. Nevidět, že opravdu gameruje, hraje spoustu her. Proboha. Jak se jí to povedlo? Je ten PlayStation. Mimochodem, já se strašně bojím, že ten PlayStation je tam vyfotoshopovaný. ne. To mi nedělejte, že se to vyfotoshopovali. Proboha, když to tam vůbec nesedí. Lidi, počkat. Já to jenom vyzkouším, mě by to fakt zajímalo. Proč tohle dělám se svým životem? Prostě to tam je vyfotoshopovaný. Tohle je design na kedínku. S tím, že to někdo ukradl. Že to byl design strička. Protože tady je odpověď, ano, koupilo mi tady tohle tričko. To má být jako vtipný tričko, jo. Akorát s tím, že to někdo dal na ke. Proč vůbec to? Má 30 000 lajků. Tady tohle Airbnb. Jako proč ne? Je důležitý mít takovou svobodnější vůli, OK, v životě. Svobodná vůle je v životě důležitá. Že prostě jako nejste tam jako úplně otevření, jo, jste na boku. Když tam náhodou někdo půjde, tak jako vás nevidí. Je to možná je to trochu divný z vrchu, když někdo půjde ze schodu. Když to je jedna, když je to třeba rodinný, tak nesmíte se stydět. Aha, počkat, já jsem to nepřečetl. Abych vám to vysvětlil. Dole je pokoj, který si pronajmete. Nahoře je pokoj majitele a vy máte sdílenou koupelnu a záchod. Je to možná trochu divný, když z vrchu otevře dveře a vy tam zrovna jste. Aspoň vidíte, že je obsazeno. Tady tohle sdílený odpadkový koš. Takže když to otevřete z druhé strany, tak tam vidíte, když. A dobře, zajímavé. Takže třeba chcete pozdravit, když proboha. Je takový to. Hej, co děláš? Dneska večer rande. To asi ne. Trošku vím, že to má být jako zeď mezi dámskýma a pánskýma záchodama. A tohle je zrovna, doufám, že ne. Tohle je 2018 vozidlo a ty pomocné čáry tam vypadá, jako kdyby to někdo udělal v MS Paintu. V malování, kdyby to tam někdo dal štětce podívat, tak je to křivý. Proboha, jak si tohle může někdo dovolit? Já vám nechci říkat ani, jaká je to značka, abych zbytečně tu značku nepoškodil. Ale je to 2018 auto a nemyslím si, že to úplně tak levný auto. Ale moje to není. To je to důležité. Já vím, je to úplná blbost. Tenhle text je napsaný černou na černý. Jo. Jako moc toho tam nevidím, no. Ne. Ježíš, já vím, co to je. To je takový ten dětský dávkovač pro zubní pastu. OK. Tam máte prostě zubní pastu. Nemáte kartáček, vy ten kartáček mu narvete do huby a on vám vyplivne zubní pastu. Akorát je to trošku teda. Nevím, jestli bych to dával svým dětskou. On s tím kartáčkem. Jediná věc, která mě zajímá, hashtag Apple Event. Yes! Konečně, někdo. A dejte, co já mám. S tím se teďka nabíjí mobil. Myslíte, že to je jejich? Ne, koupil jsem se nějaký jiný. Ten už se nedávno rozbil. Nejhorší, že to stojí 600 korun, chápete to? Za výměnu. Dobrá, ta věc má výrobku 10 korun. Ahoj, na co čumíš? Jestli jsem to pochopil správně, tak to je nějaký politik, který kandiduje. Aspoň mu uvidíte do hlavy. Nemusíte, já vím. Další záchod! Že tohle jsou stěny mezi záchodama pro designový prvek. Jsou tam takhle rozřízlý díry, aby to vypadalo. Ne, tohle mi neděláte. Tak to jo. Prosím vás, napište security code. Musíte tam teďka napsat 533 a nejde to tam napsat, musíte to tam posunout nahoru anebo dolů. Chápete, jak dlouho musíte čekat, když tam dáte těch 7000? Já bych se zabil, probovat, co to je. Okay, co tady tohle? Dobrá, povídej. Wow. Ne. Ježíš, tak to je občas, jo, tak vyšroubuj to, ne? No, vidíš. Praktický. To je praktický řešení si. Tak to už bych se šel podříznout. Schody na mojí univerzitě. Hej, já tam nevidím žádnou zábranu pro vozíčkáře. Co to za kraje?
Foj, tohle škola. Mě fakt zajímalo, jako když tohle někdo tam dělal ty schody, tak jestli si myslel, že to fakt jako, je to dobrý nápad. Nikomu to nepřišlo divný. Tohle reklama na sluchátka, ale nikdo ty reklamy ty sluchátka na sobě nemá. No, tyhle přesýpací hodiny. OK, dobrá. No, no, tak v pohodě, ne, pustíš to a... Jako má to být stylovka, že jo? To, že to stojí třeba 20 tisíc. To tam si nekupujete funkčnost, jo? Tady jde i o ten design. O ne! Lidi, tady někdo vyfotil náhrobek jako vzpomínku na nějakýho, prostě milovaného. A teďka mu Facebook vyplivl jako doporučení, že to je nejlajkovanější fotka v roce 2016. Jako nejpopulárnější fotka, nebo nejmilejší fotka. Fotku, kterou každý měl rád nejvíc. Je trošku zvrhlý. Okay, nevím, co se dělo tady, ale nechci to vědět. Můžete mi vysvětlit, proč? Budeme to, tak je to těžký jenom na údržbu. Vím, že si to neuvědomujete, jo? Ale někdo to musí všechno utírat. To je tak hnusný. To není doslova ani jedna věc, která se mi na tím líbí. A nejhorší na tom, že to muselo být strašně drahý. Já bych fakt jenom stál před tím barákem a díval se dovnitř, abych viděl, kdo do něho vleze, abych viděl, jaký je to typ člověk. Ne, to už není trochu divně. Vítejte na palubě. Dneska poletíme ze Singapuru. Až na jinou planetu do Sydney. Jsem věděl, že to existuje. Jsou jiný planety. Jste mě nevěřili. Ježiš pro boha. Příjemný prodej o potravin. Počkejte na ní. Ta něco zažila. Nevíte, co jí pro boha všechno museli dát. Což mají její děcka ve sklepě. A má tři. To je jediný, který jí dali na tuhle fotku. What the fuck? Tady je reklama na Subway. A pod tím už krát... Jo, dobře, nějaká bude třeba někde za rohem, ale nevypadá to úplně nejlíp. Tohle je reklama na tílko. Jo, a tady pod tou reklamou na tílko, pocit, jak je to hebký. No, hele, jdeme radši dál. Já nevím, proč tohle někdo dělá. Já bych v životě, to bude určitě tak krásný barák, proč byste do toho něco takového dělali? Nechápu, prostě je to teďka in. Jo, když prostě jste třeba na záchodě, kámoš třeba nebo kámoška nebo přítelkyně, se dívá na televizi a chcete spolu komunikovat, jo? Teďka nemáte tu barikádu. Vedle můžete mít obyvák a můžete se třeba všichni navzájem bavit. No, když jste třeba na party, jo, máte nahoře spoustu drinků. Teďka něco napínavého, musíte si odskočit, tak nemusíte nikam si odskáčit, odskakovat. Máte to hned vedle sebe. Já se nechci představit, jak to bude probíhat. Dvakrát klikněte na štít, abyste ho mohli zaplnit a to je v pohodě, díky. Nevím. Já se trošičku bojím, že tohle předtím nebylo umyvadlo, když se na to teďka dívám. To vypadá teda, že to mělo trochu jiný využití, ale jsem rád, že teďka se tam umýváme všichni ruce. Kolik vteřin mlíka chcete do svého kapučína? Tady je 15 vteřin mlíka, takže můžete mít třeba 20 vteřin mlíka nebo 10 vteřin mlíka. Chápete? Před potom to mlíko bude jiný. To chci doma. To je skvělý triko. Tohle je fakt jedno z těch, který. Prosím vás, lidi, ukažte mi to. Minule jste našli tu Nutelu, kterou jsem se ještě teda neobjednal, ale budu si ji objednávat. Chci další sbírku. Jak ty ženský mají ty obří šatníky, já tam budu mít ten šatník přesně těchhle věcí. Wow, OK. Tohle je kadeřnictví pro psy, ale nevím, jestli bych tam teda chtěl dát svého psa. Jo. Ježíš, ne, já jsem se na to díval, že mě to přišlo trochu divný. Jako možná je tam jedna loď naopak, nejsem si úplně jistý, jo. Možná je naopak. Jako možná jenom. Páni, jestli víte jaká. Dávejte pozor, jestli za tady tohle odpovíte, tak teďka vyhrajete iPhone. Jak jste staří, stříbrná nebo vesmírně šedá? Já jsem tohle viděl, to je hrozný. Jo, na to každý uvidím, jo. Jsem rád, že něco takového tam máte. O ne, Tinder pro bohatý, děláte si srandu. Lidi, tohle je seznamka pro bohatý lidi. A jejich reklama je Luxy. Tinder, ale minus bohatý lidi. To je doslova jejich motto. To je hrozný. Teda chodí, ne bohatí, minus chodí lidi. Ok, tak jo, co máme tady? Ukaž. Překvap mě. Wow. Tak jo, ty by, kamo, neděláš náhodou basketbal? Nejhorší část je, že tohle je z matematický knížky. 20%, 40, 60, 30, 10, 80. Skvělý, takže to má víc než 100%. Co bychom jinýho potřebovali? Nikdy nezapomeňte na 9.11. Někteří říkají, že tenhle den nikdo netrumfne. Ale ty to zvládneš, ty vole, OK, a jdeme dál. Skvělá hra, plná memes. Houston, my máme memes. Já tuhle hru chci doma. Já nevím ani proč. Já vím, že to bude extrémně špatný, bude to nejhorších 400 korun v mém životě. Tenhle polštář přišel s přikrýpkou zadarmo. A tady tenhle list dlouhej. No. Já nevím, jestli tohle je z Evropské unie, ale typu, že jo. Protože tady se z toho vždycky všichni dají prdel. OK, tady tohle jsem viděl u nějakého lokálního prodejce mobilů. Tak schválně, tak pojď. Jo, to je obal, jasný, dobrá, tak jo, co teďka uděláte, jo, otevřete to, aha, no, ne, proč to tam je, můžete mi to vysvětlit, jo, pojď, easy, a máš obal, a nemusíš vůbec nic řešit, to je fakt praktický, jo, nejlepší balení na světě, jaký máte pohlaví, muž, žena, Francouz, anebo English, aha, jaký z nich, je to 183, 185, já nevím, neptejte se na těžké otázky. Wow, OK, já nevím, jestli tohle úplně v pohodě, jo. Já nevím, co na tím je, ale nevím, jestli to úplně vypadá, jak by mělo. Dobrý, no, ale já si myslím, že to stačí. OK, každopádně tohle by mě oficiálně že, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám tady tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodit vyberte na tohle kanál. Můžete to moc vážit, takže páně ještě díky a zatím čau.
fakt divný pocit tam nic nemít.